my face, bitch, look at my car, keep it simple. Takže, jak se udělal vlastní paint job TXD workshopu? Budeme k tomu potřebovat TXD workshop. Já ho mám na ploše, takže ho otevřeme. Otevřít. Tak. Tady máme TXD workshop a nějaký paint jobby. Takže, otevřeme workshop. OK. A dáme tam jeden z paint jobů. To je jedno jaký. Já to dám třeba trojku. Takže, OK. Přes celou obrazovku dáme. Tak, teďka nahoře klikneme na export s tou červenou čárkou. No, tady, moment. Uložíme v PNG, zatím nejlepší kvalita obrázku. A na plochu uložit. Zmenšíme. Tak, teď si najdeme ten obrázek. Já to musím najít, tady je hodně ikon. Tady ne. Tak, odevřu znova workshop. A uložím se to znova. Můžu workshop. Export, PNG. Jiný název. Ne. Zmenšit. Tak. Jo, tady je. Otevřeme. OK. Otevřeme si to v malování nebo ve Photoshopu, jak chcete. Takže já dám malování. Klik. OK. Tohle to je paint job našeho týmu. Takže teď si ho můžeme upravit a tak. Tak a teď jak to importujeme do workshopu. Tady nahoře vedle exportu máte import. Takže na to klikneme. Klik. OK. A teď si najdeme ten obrázek, kde ho máme. Tak já ho mám na ploše, takže tady. Otevřít. OK. A je tam. Teďka zavřeme. Uložit. Yes. OK. Teďka ten paint job máme ve složce. Uložený tady. OK. No, teď si ho můžeme dát do hry přes AMG tool. A tak. Díky za shlédnutí a čau.